Jak působí oxytocin, hormon lásky, během přirozeného porodu? Oxytocin vyvolává silné pozitivní emoce lásky. Jeho hladina je nejvyšší při všech aktivitách, které nijak souvisejí s rozmnožováním. U ženy to je při pohlavním vzrušení, při orgazmu, při porodu a při kojení. Během porodu oxytocin způsobuje pravidelné děložní vztahy a zajišťuje tak plynulý průběh porodu. Po porodu dítěte vyvolá ještě porod placenty. Má i analgetické účinky, takže přispívá k tlumení bolestí, které sám způsobuje. V okamžiku narození dítěte a těsně po porodu vyvolává u ženy i u dítěte silné emoce lásky, aby se do sebe matka a dítě zamilovali. Při kojení stimuluje hladkou svalovinu mlékovodů a usnadňuje tak uvolňování mateřského mléka do úst novorozence. Oxytocin se také označuje jako stydlivý nebo plachý hormon, protože jeho hladina okamžitě poklesne při jakémkoliv vyrušení, strachu nebo nepohodě. Proto žena potřebuje při milování, ale i při porodu a kojení naprosté soukromí a pocit bezpečí. Pokud si přejete více informací o přirozeném porodu, klikněte na odkaz v bio www.mojpřirozenýporod.cz.